Ahoj, Evo. Ahoj, Tak ahoj. mám radost, že už spolu zase sedíme. No to jsem taky ráda, velmi ráda. Konečně nám to vyšlo po druhé máme takové krásné Přesně počasí, tak. že? Ty máš těch aktivit mnohem víc a jsi vyhlášená výborná kuchařka Děkuji. řecké kuchyně. A taky propaguješ vlastně korskou kuchyni, kterou málo kdo zná. Co jsou tvoje nejoblíbenější korská jídla? Já bych nemohla říct, že vyloženě propagují korskou kuchyni. Já si myslím, že spíše propagují vůbec středomořskou kuchyni a hlavně teda řeckou kuchyni. No moje vyhlášená jídla, jako já miluju všechno, co se týká moře, ryb, mořských příšer a samozřejmě luštěniny, které v Řecku jsou úplně luxusní a připravují se na různé způsoby a zeleninové jídlo. Základní ingredienci celé kuchyně Středomoří je olivový olej. Evojlína. Nemusí být evojlíno. Ale Vůbec musí to být netrvám, ale dobrý ano, olivový olej vůbec prostě. netrvám na mé značce, ale ať si kupují lidi, co chcou, ale ať si kupují pro boha kvalitu. Kvalitní olivový olej, aby z toho měli požitek oni i jejich organismus. Ne, u nás na Korfu je vlastně jídlo, kromě olivového oleje, hodně o rajčatech, rajském protláku, paprice, že to znáš všechno, že jo, to je základ kuchyně. Což jako není zrovna úplně moje ideální představa o kuchyni. Já třeba samozřejmě uvařím nebo přichystám burdeto. Burdeto je mořská ryba v ostré červené omáčce, která se dělá z papriky. Je to původně jídlo místních rybářů, protože ti nevěděli, kdy, co, jak budou jíst, že jo, tak dělali narychlo nějaké jakoby takové polévky. Dneska je to opravdu velmi oblíbené jídlo, ale ty ingredience, ty červené s tou rybou mi moc nejde, takže já jsem milovník bianka. Ano, A co Bianko? mořská treska s bramborem, vařená v jednom hrnci, což to je přesně to, co miluju, to jsou jídla jednoho hrnce. A to je třeba bianko, mořská ta treska s bramborem, Česnekem. česnekem, s rozmarínem, že jo? Ty teda vaříš, ale taky máš v plánu už teda delší dobu a doufejme, že se to už co nejdřív podaří napsat kuchařku. Na to už ani nechci říkat, možná veřejně, protože mě bombardují všichni kamarádi a známí. Evo, kde je ta kuchařka, co slibuješ? Evo, kde je ta kuchařka? Vím přesně, jak bude vypadat. Vím, že tam budou základní korské recepty v té první fázi, protože ta kuchařka neskončí tím, že vydám nějakou bychli, která bude neprodejná, bude stát spoustu peněz. Prostě to budu vydávat na Po menších dílech. pomenších dílech, na části. Ty recepty té korské kuchně, ty základní recepty, které pocházejí z benátského období a dodnes se na Korfu vaří, že ty už snad budou na konci léta v prodeji. Tak to je super. Ale ty takhle vlastně, kdo nechce čekat až do konce léta, nebo až opravdu kuchařka vyjde, tak ty už ty svoje recepty dáváš často na svoje stránky. Ne, nejenom na stránky naše, Facebook, ale i na Facebook. Co ještě jsou tvoje další aktivity? Mám krásně skloubené, jo, protože to, co miluju, což je to vaření, a k tomu potřebuji ten olivový olej a právě ty bylinky a to koření, které, protože aby bylo jídlo dobré, tak potřebuje kvalitní Přesně. potravinu. No ale protože já si pamatuju, že jsi třeba dělala, myslím, že to pořád ještě děláš, jako sušíš pomerančovou, citronovou kůru, děláš No. sůl s Ano, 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 pomerančovou, ano, ano. citronovou. Neustále aktivity, jako najednou je citronová tráva, jako měli už jste čaj s citronovou trávou, nebo brambory zapečené s citronovou trávou, tu chuť rýži s citronovou trávou, to je nádhera, to je vůně, to je prostě. Nebo třeba pěstuješ Máme spoustu, to je, zahrádku jsem přenechala mému Dymimu. O zahrádku se stará Dymi. To už jsem vyřadila ze svých aktivit. Nicméně mám stále, neustále spoustu nápadů, spoustu možností, jak rozšiřovat, ale všechno se to týká vlastně toho jídla. Jako ten hedonismus na talíři musí být vidět. Já miluju opravdu zeleninu a na co už se strašně moc těším, na kvalitní rajčata, papriky a lilky a miluju plněné rajčata, papriky, rýži. A mimochodem nakládané lilky, teda ty jsou úplně No tak to luxusní, jsem ráda, že ti to no chutná. strašně, Opravdu jsem velmi strašně. potěšená. To byl závěr sezóny letošní, kdy mi zůstalo pár lilků na zahradě. A Super. takže kdo by mě chtěl recept, klidně můžu poslat. Jo. Samozřejmě ryby,
Miluju takové ty hlavně jednoduché jídla, protože v současné době zjišťuju, že spousta receptů je strašně přehnaných a spoustu věcí tam je, takže jednoduchá jídla, jednoduchá, které zvládnu já, zvládne můj organismus, ale miluju taky salát bramborový, který chci dneska přichystat, protože jsme spolu nazbírali dostatek chřestu, tak chřestové brambory. Jo, ty, no, a ale nejlepší... ten chřest musíme ještě říct, že to je divoký chřest, to není ano, chřest, ano, my to ano. Známe. No ale jako, protože v Česku třeba divoký chřest je, není, nevím, nejsem tam nikdy v tomhle období, neskoumám. Pokud není, tak se to dá udělat samozřejmě i s chřestem zeleným. Tak ještě něco mi řekni o tom medu, protože ty jsi předtím zmínila mě, když jsme byli na procházce tady, tak jsi mi zmínila něco o tom medu výborném korvském. Tak jak je to s tím medem? Tak nejenom korský med, ale celkově med má velký úspěch v České republice. Spousta lidí chce jenom tymiánovi a to, ale jsou i jiné medy. Tak jsme se spojili s jedním kamarádem, který dělá fantastické medy různé. Pan, který dělá medy, je Panajotis a dělá medy teďkom. V současné chvíli budeme mít v rámci distribuce s ním pomerančový med. Med z Planiky obecné, který je fantastický, je to úplně úžasná věc. A co to znamená, když se řekne tymiánový med, pomerančový med? Co to znamená vlastně? Co si pojďme mají lidi představit? V období, kdy kvete tymián, nebo kdy kvetou, teď nám rozkvetají zase pomerančovníky, ano? Takže v období, kdy rozkvetá pomerančovník, tak včely úly putují se svým včelařem pod tyhle ty pomerančové stromy, takže si nazbírají a ten med má takovou trošku pomerančovou vůni. Co mě ten tymián je zase v období, kdy teď bude kvést na začátku léta tymián a takhle. Ten med z té Planiky obecné, tak ten je úplně úžasný. A ještě řekni, co je Planika obecná, to asi málo kdo ví. Planika obecná je kumaria v řečtině a je to vlastně keř, který má své plody na podzim a v zimě ovoce, které připomíná tvarem trochu jahody, je takové oranžové až červené barvy, zralá planika je červená, má takovou jahodovou příchuť. Neuvěřitelně jahodovou příchuť. Já jsem to jednou ochutnala, byla jsem úplně od vás z toho, že může něco jiného než jahoda chutnat jako jahoda. Právě ten med od těch včeliček z té planiky je takovým nektarem. A ta chuť toho medu, to potom můžeme vyzkoušet, buď to dneska, jestli nám to vyjde, nebo některý jiný den, když se spolu zase sejdeme. Tak tenhle ten med má takovou hořkou karamelizovanou příchuť a je vynikající hlavně pro lidi, kteří mají vysoký cholesterol, kteří mají cukrovku. Takže takový cukrovkáři můžou, protože ten neobsahuje téměř žádný cukr. A je fakt výborný, to jsem zvědavá, až ho ochutnáš. Až ti jednou uvařím čaj z olivového listí, což ty už znáš, ale tady v tom přímo autentickém prostředí a dám ti do toho med z Planiky, tak jsem zvědavá, co mi na to řekneš. Tak super, tak jdeme vařit. Jdeme vařit. Tak díky. No.